Ahoj, já jsem Markéta a vítám vás backstage poslanecké sněmovny. Víte, co mají společného LOM? Most. Ne, tenhle most. Tenhle most. Litvínov, Horní Řetín a dalších asi 22 obcí? Tento pátek a sobotu se tam budou konat opakované volby do Senátu, takže si můžete vybrat svého senátora. A já vám můžu jednoho skvělého doporučit. Je to vodák. Ne takovýhle vodák. Zbyněk Vodák. A legendy praví, že když ho zvolíte, tak všechny problémy tohoto regionu odplují po řece. No, nebude to tak jednoduché, ale každopádně on má našlápnuto a má plán. Má plán, jak změnit tento region, jak změnit Mostecko. Takže pokud i vám na Mostecko záleží, tak volte Vodáka, protože vás bude tady v Senátu zastupovat. A určitě velice dobře. No, rozlušíme se po vrácky, ne? Ahoj! No, tak radši ne, takhle. Tak se mějte fajn, díky za zhlédnutí a zase příští týden. Tento týden. Co blbnou? Tak jsem přece nechtěla. Tento pátek, sobotu a...